Takže dobrý den, vítejte na dalším setkání, které se týká filozofie informace. Dnešní téma je antropologické, takže to se taky bytostně týká každého z nás jako antropologické bytosti. A předávám slovo tady prvnímu řečníkovi, druhou řečníku mít já, a pak se třeba něčeho pohádám. Dobrý den. Tak, téma antropologie, tedy člověk je to bytostně filozofická otázka. Samozřejmě my máme mnoho různých věd, které se zabývají člověkem. Můžeme třeba zmínit i medicínu. Ta se také zabývá člověkem, konkrétně jeho zdravím, jeho tělesnou schránkou i duševní schránkou. Můžeme jmenovat i psychologii, která právě zdůrazňuje tu duševní stránku člověka a mnoho dalších disciplín, které mají jako předmět člověka. Filozofická antropologie, o kterou tu jde, má člověka jako svůj předmět zvláštním způsobem, totiž nezajímají takové různé dílčí aspekty týkající se člověka, ale zajímají člověk jako celek. V podstatě snaží se odpovědět na otázku, kým je člověk, kdo je to, co to je za bytost, nebo co to je za entitu, jak člověka můžeme definovat. Já bych zmínil takové dva základní nebo dva protichůdné přístupy, které se snaží zachytit podstatu člověka a které dle mého názoru jsou v podstatě oba extrémní. Jeden říká, že člověk je v podstatě živočich, součást přírody, v podstatě je jako přírodní soucno, je na toto přírodní soucno redukovatelný a všechny představy o tom, že člověk je něco víc než živočich, jeden z živočichů, které se na planetě Zemi objevují, je v podstatě falešné, je to jakási antropocentrická pícha, která nemá oporu ve skutečnosti. No, také tento přístup je většinou spojený s materialismem, s tím, že vlastně s představou, že nic kromě hmoty jiného neexistuje. Na druhé straně máme přístup, který je také hluboce zakořeněný v naší kultuře. Ten říká, že člověk je něco naprosto odlišného od přírody. Je to jakýsi, dalo by se říci, že je duchem uprostřed hmoty. Je v podstatě z té přírody vyčleněný a ve všech ohledech ji přesahuje. Z toho také plyne jakýsi falešný antropocentrický pocit, že vše je člověku podřízeno a veškerá ta hmotná příroda je mu k dispozici k tomu, aby mu sloužila. Myslím si, že oba tyto přístupy, jo, tento přístup je spojený třeba s Descartovským dualismem, nebo s určitým typem idealismu, ve kterém je vlastně ten člověk tím duchovním principem a ta příroda je tím materiálním principem a vlastně jakože duch je nadřazený na tu přírodu, tak i člověk je vlastně někým, kdo má tu přírodu ovládat. No a jelikož jsem příznivcem aristotelské filozofie, tak vedu třetí
třetí typ odpovědi na to, kým je člověk, který bych nazval takovou zlatou střední cestou, která je mezi těma to dvěma extrémy, přičemž nezabíhá vlastně ani dílčím způsobem do toho, aby vlastně tyto dva extrémy podporovala. Není ani jejich, jakoby, jejich spojením, ale je spíše stojí mezi nimi. Mělo by se říci, že podle této teorie je člověk živočichem, to živočichem rozumným. Co to znamená na jedné straně? Na jedné straně to znamená, že člověk je živočich a že patří do té přírody. To, že v podstatě má společné, mnoho společného s jinými živočichy, s jinými živými bytostmi, možná i neživými bytostmi, má něco společného do přírody, patří, je tam, má tam své pevné místo. Evolucionisté by třeba viděli jeho místo na určitých evolučních stromech. Neviděluje se člověk z těchto stromů jako něco mimořádného. Zároveň ale, jak jsem řekl, je živočichem rozumným. A to znamená něco zvláštního. Totiž ta rozumnost, schopnost používat rozum je něco, co tu přírodu jistým způsobem překračuje. Nikoliv, že by to člověka z té přírody vytrhávalo a stavilo úplně na nějaké odlišné místo, ale trochu to tu přírodu přesahuje. No, protože je to nějaká práce s abstraktními entitami, s tím, co je jako neměnné, co vlastně se ani nevyskytuje v té materiální podobě s různými ideálními formami a podobně. A to znamená, že musí existovat nějaký princip, který to umožňuje. A to není to, ta tělesná schránka člověka, ale něco, co tuto schránku přesahuje. A to je ten rozumový princip. Aristoteles by řekl, že je to rozumová duše. Potom samozřejmě i křesťanští myslitelé by hovořili o duši, a přitom ta duše není něčím, co by tedy bylo mimo to tělo, ale je to něco, co formuje to tělo, jako dává mu svůj tvar. Jo, je to ten princip, jak jsme hovořili o složení těch soucen, že se skládají z látky a formy, tak v podstatě ta duše je u živých tvorů ta forma, tedy ten určující princip, který dává tvar tomu té určité látce. Zároveň princip života, tedy skrze tu formu neboli duši v tom tradičním pojmenování je někdo živý. A zároveň u člověka je to soucno myslící, tedy ta duše rozumová, či umožňuje pracovat s pojmy, usudky. Podobně. Tak. Tohle je tedy taková určitá střední cesta mezi těmi dvěma póly. Co bych ještě dodal, co je důležité v dnešní debatě o člověku, tak to, že je osobností. Že je osobností. A co to znamená? Ta osobnost. No, ono to vyplývá z té rozumovosti člověka. Osobnost je definována jako
individuum, jednotlivec, jedinec určitého druhu, který má rozumovou přirozenost. Tedy je to jedinec s rozumem a díky tomu rozumu on dokáže reflektovat sám sebe. Dokáže vlastně oddělit od toho světa, od vnějšího světa, ale i od svého tělesného, od svého těla, svoje vlastní já. A toto já se k něčemu stavuje, má nějaké přání, plány, tužby. Je to vlastně sebeuvědomující se jedinec. A to v podstatě v dnešní analytické filozofii je jakýmsi odlišujícím prvkem pro člověka, že totiž člověk je osobností. A my teď můžeme přemýšlet samozřejmě o tom, jestli existují i lidé, kteří osobností nejsou, no, a zároveň jestli existují osobnosti, které nejsou lidmi. Blíže vysvětlím. Jak jsem řekl, osobnost je někdo, kdo uvědomuje sám sebe. A znamená to tedy, že člověk, který si neuvědomuje sám sebe v určitém stavu nebo ve fázi určitého vývoje, není osobností. Osobnost je totiž někdo, nebo to, na co se váží potom práva. Jo? Lidská práva se váží v podstatě, práva mají osobnosti. No, jako zvířata nemají žádná práva. To neznamená, že se s ním může nakládat zcela libovolně, ale jakož nejsou osobnosti, nemají práva. Spíše lidé mají určité povinnosti, jak s nimi zacházet, a určitá práva, jak s nimi nakládat, ale zvířata nemají práva. A teď my můžeme přemýšlet o tom, jestli tedy je osobností úplně každý člověk, nebo jen část lidí, jo? Tedy taková část lidí, kteří skutečně mají to sebeuvědomění. Rozměňte si třeba člověka, který spí a neuvědomuje si sám sebe osobností, nebo člověka, který je podobrazopilý, že tam taky je ta osobnost velmi zastřena. Klasickým příkladem je úvaha o lidech, kteří jsou velmi v počátečních fázích svého vývoje na úrovni embryonální, potom třeba na úrovni novorozence. Také můžeme přemýšlet o tom, jestli mají sebeuvědomění a svou osobností. Já bych si dovolil, tedy můžeme se dostat několik takových fází, že ta lidskost je širší než ta osobnost. Jo? Je to sice člověk, ale není osobnost, když třeba si není vědom sám sebe, je třeba v komatu. Nebo tam můžeme tedy klást rovnítko, případně tam můžeme tedy i, pokud uznáme, že existují jiní tvorové, kteří jsou si vědomi sama sebe, jenom tomu jiní živočichové, jako delfíni, šimpanzi a podobně, nebo jiné bytosti, jako třeba andělé, jsou osobnostmi, a tedy ta množina těch osobností je rovná nebo širší než množina lidí. Domnívám se, že tady tento model, který prosazují právě různí analytičtí filozofové a etikové, je jednak filozoficky nezcela udržitelný, ale k těm důvodům já
politické konsekvence. No? Protože když zbavíme určité lidi práv, protože práva se vážou na osobnosti, tak je jasné, kam to může vést. No? V podstatě k beztrestnému zabíjení těchto lidí, jo? Jak už se to třeba děje v případě narozených, tam se popře. Nepopře se lidskost, protože to není možné. Jako King by byl jiným ten vyvíjející se plot než člověkem. Jako nejde psem ani kočkou. Ale upře se mu to osobnost a potom vlastně se může zabíjet. Jo? Podobné je to třeba u novorozenců, podobné je to u lidí v komatu. Vede to v podstatě k tomu, aby ty lidi pozbyli práva. Jo? A o to těm etikům v podstatě jde. To, co vlastně je potřeba hájit, tedy pragmaticky, ale i v podstatě logicky, je to, že každý člověk osobností je, protože má jakýsi potenciál, který nemusí být úplně rozvinut. Jo, třeba člověka mentálně retardovaného. Nebo může být něčím ovlivněn tak, že není aktuálně rozvinut třeba u člověka spícího. Nebo člověka v komatu. Ale ten potenciál tam je a v podstatě tu osobnost z něj dělá. Jo, a tady potom se vyhneme těmto nebezpečným etickým problémům s tímto. To asi všechno. Já bych jenom ještě dodal, že to, co my můžeme brát z informačního hlediska za spolehlivý identifikátor člověka, jakožto člověka, je lidská genetická informace, která je zachycena DNA. Dříve se vlastně určovalo to, že někde třeba člověk byl různě, jo? Že třeba někde byla kroužek krve a bylo potřeba zjistit, jestli je lidská nebo je zvířecí a podobně. Dnes už my máme možnost jakýkoliv tělesný pozůstatek, který prostě má nějakou tu, je to nějaká tkáň nebo kus nějaké tkáně, můžeme vlastně díky tomu poznat, že spolehlivě jde o člověka, dokonce o to, že jde o člověka zcela jedinečného a konkrétního. Takže každý vlastně člověk má jedinečnou DNA, kromě třeba jednovaječný dvojče, které mají teda identickou DNA, ale je to vlastně možnost tady tohle rozlišení. Víme, že to tady funguje jako důkaz i u soudu a na mého názoru spolehlivý důkaz. Takže to je jenom k tomu informačnímu hledisku tady té antropologie. Asi bych předal už slovo Michalovi, který bude se hovořit o něčem trochu jiném. Tak já děkuji za slovo, většinu toho, co budu říkat, tak potom dostanete, nebo si můžete stáhnout spisu v podobě nějakého článku. Já když jsem se připravoval tady na tu hodinu, tak jsem vlastně jako přemýšlel, co všechno spadá do té filozofické antropologie, jak se to vztahuje k informační vědě, a tak jak jsem toho jako úplně moc nemohl najít, tak jsem navštívil Wikipedii a tam existuje dokonce jako velmi dlouhý seznam toho, jaké všechny otázky se dají tady v té oblasti řešit. Jiří ukazoval na tu fundamentální otázku, totiž kdo to je člověk, ale těch otázek může být celá řada a my některé z nich potom budeme probírat v těch dalších hodinách, na něco už jsme třeba částečně narazili. Když je potřeba říci, že antropologie, alespoň ta filozofická, ale i ta přírodická, jaksi nejsou jakési přesně ohraničené filozofické disciplíny, které by vůbec s ničím neinteragovaly. Tady máme velmi těsnou návaznost na filozofii jazyka, máme tady návaznost na filozofii mysli, na filozofii výchovy, na etiku, jak ukazoval Jiří. Takže jak si
je to jakási interdisciplinární téměř oblast, která je jaksi velmi, velmi široká a velmi zajímavá. Patří sem otázka, jaké je místo člověka ve vesmíru nebo na světě. Jestli člověk je tady s nějakým účelem, jestli má člověk nějaké poslání či povolání, které má plnit, nebo zda jde jenom nějakou iluzi. Patří sem otázka, o co se vlastně může opírat lidská naděje. Patří sem otázka, jak je možné, že člověk disponuje řečí, o čemž budeme pak ještě mluvit na nějakém z těch dalších setkání. Patří sem otázka chomského univerzální gramatiky a podobných věcí. Patří sem samozřejmě také problematika fantazie, představivosti, co to vlastně znamená, že je člověk tou rozumnou myslící bytostí. Co vlastně tím klíčovým jaksi argumentem pro to, abychom nějaký objekt označili za rozumný. Může být rozumný, řekněme, pes, nebo může být rozumný počítač, může být rozumný jenom člověk. Jak si ty věci nejsou vůbec jednoduché, protože ať si nastavíme tu metriku téměř jakkoliv, tak budeme mít velký problém, aby nám do ní spali jaksi jenom člověk, a to ideálně v té své plnosti. A on se udává takový jako pěkný, takový polocynický vtip, jak vlastně jako vzniklo to německé přesvědčení o té vyšší rase. Totiž jeden z nejvýznamnějších německých matematiků, Gauss, jak si ve své závěti napsal, že si přeje, aby jeho mozek byl vystavený v muzeu. No, takže oni po jeho smrti mu skutečně jako vyněli ten mozek, dali ho do nějakého toho nálevu a postavili ho do muzea. No a Gauss jaksi měl jaksi mimořádně velký mozek, jako v kontextu většiny populace. No a poté, co se podařilo tak tomu německému muzeu získat mozek jakéhosi běžného člověka, který byl shodou okolností černoch někde z Afriky, protože tam se ten mozek byl asi hned jaksi jednodušeji než tady v kontextu už relativně moderní Evropy, tak z toho vzniklo jakési přesvědčení, že ten Gauss byl vlastně taky jako průměrný Němec a že má ten mozek jaksi podstatně větší. To znamená, že jaksi velikost toho mozku, ale nakonec jaksi nebude tím rozhodujícím argumentem pro to, kdo je člověk jaké kategorie. No, o čem já bych dneska chtěl ale mluvit především, jaká se ukázka toho, jak lze nějakou antropologii budovat nějak jaksi systematičtěji v kontextech jaksi širších a hlubších. A ukázal bych to na příkladu svého oblíbeného filozofa Pierre Deschardena. Deschardens je francouzský jezuita, narozený nějak 1881. Jeho pan otec byl šlechtic, ne úplně vysoký, ale ne úplně nízký, takže měl jakési panství. A Deschardens od mládí miloval přírodu a vykopávky a podobné věci. Na druhou stranu jeho maminka byla jaksi velmi zbožná žena, takže k náboženství měl jakýsi velmi vředý vztah. Vstoupil do jezuitského řádu a postupně se z něj stal jeden z nejvýznamnějších evropských paleontologů, biologů, filozofů a umírá v roce 51 ve Spojených státech na Velikonoční neděli. To, co je na Deschardensovi zajímavé z toho hlediska jeho nějakého osobního příběhu, tak ho velmi ovlivnilo to, že on působil na během první světové války na frontě, kde byl jakousi pomocnou zdravotnickou silou a viděl celou řadu lidí umírat, umřeli mu tam i sourozenci, takže jaksi zkušenost té války na něj velmi intenzivně zapůsobila. No a druhou věcí je to, že on skutečně se pohyboval v přírodovědeckém prostředí velmi intenzivně. Je autorem celé řady významných publikací, které se vztahují k vývoji člověka jako k druhu. A na druhou stranu je to člověk, který měl s oficiálními církevními strukturami celou řadu konfliktů, problémů a jeden čas dokonce nesměl publikovat veřejně. Takže jak se tohle všechno ho nějakým způsobem formovalo, ovlivňovalo. A když teďka budu mluvit o té jeho filozofii nebo antropologii, která se hodně vztahuje k informacím a informační vědě, tak tohle je dobré mít, jak se paměti. První otázka.
otázku, kterou Desjardins řeší, tak kdo je to vlastně jako člověk, to je ta základní antropologická otázka. No a říká, že z hlediska pozitivistické filozofie je to zřejmě jakási největší záhada vědy, která vlastně před ním může stát. Člověka můžeme rozložit na jednotlivé atomy nebo molekuly, můžeme sledovat jednotlivé biochemické procesy v jeho těle, ale jak si to pořád není ta adekvátní odpověď, kterou hledáme. Že pokud bychom postupovali tak jaksi striktně analogicky, teda analyticky, tak vlastně zjistíme, že všichni jsme tak nějak jako zhruba stejní. Každý z nás bude nějaká hora kyslíků, vodíků, uhlíků a pak jako nějaký drobný zbytek. A všichni máme velmi podobné biochemické procesy a pokud někdo z nás není třeba chronicky nemocný, tak třeba i hladina většiny hormonů a podobných věcí v těle bude velmi podobná. A přesto jak si na první pohled vidíme, že každý z nás je jiný, a to nejenom vzhledově, ale i co se týče nějakého vnitřního světa. To znamená, že Desjardins tady jaksi akcentuje to, že člověk mimo tu svoji hmotnou stránku, kterou je potřeba studovat, tak má jakousi ještě schránku duchovní nebo duševní, která jaksi takhle empiricky jednoduše poznatelná není. Tu druhou otázku, kterou si klade, je, jestli lidskou osobnost můžeme vnímat jaksi izolovaně, tak jak to naznačoval Aristoteles, nebo tady Jiří, že totiž osoba je něco, co je jaksi bytostně individuální a já můžu existovat jako osoba úplně nezávisle na vás, dokonce můžu existovat jako osoba, aniž bych nikdy nějakou další osobu viděl, anebo jestli osoba je, jak třeba říkal Richard od svatého Viktora, je něčím, co se vyznačuje vztahem. Jestli má osobnost nevzniká až tím, že já se s někým setkávám, že vytvářím nějaké společenství, nějakým způsobem s ním interaguji. To je jakýsi relativně moderní koncept, starověk ho třeba vůbec nezná, a Desjardins se právě snaží zdůraznit, že člověk sice je v určitém slova smyslu izolovanou jedinečnou entitou, a na druhou stranu je potřeba vnímat v kontextu celého toho lidství. On když hovoří o tom, jakou má člověk roli ve společnosti nebo ve světě, tak vždycky zdůrazňuje tu roli zodpovědnosti vůči těm druhým. Já když budu vykonávat jakoukoliv činnost, tak ji nikdy neporovnávám s odpovědností jen vůči sobě. To znamená, že musím zavrhnout etiku, že budu dělat jenom to, co mi přináší aktuální balík libostí, ale vždycky ji porovnávám v kontextu celé té společnosti. Takže já bych se rozhodl, že teďka mě tady nebaví vám něco říkat a odešel bych si třeba na oběd, tak z hlediska nějakého čistě hedonistického, tak je to úplně v pořádku. Já prostě maximalizuji balík svých libostí a teď už mi to tady jako nebavilo, tak jsem se prostě šel za libostí jinou a v případě, že bychom to chtěli intelektualizovat, tak bych si šel číst nějakou významnou monografii, aby vám tady něco říkal. Ale pro Desjardina je tohle nepřijatelné. Desjardin říká, že já bych to své jednání měl posuzovat ve vztahu k vám, kteří jste tady se mnou. Já nesu zodpovědnost za to, co vy se naučíte, co uslyšíte, jakým způsobem vás ta hodina bude bavit, nebavit, jestli si něco od Desjardina přečtete nebo nepřečtete. To znamená, že každý jednotlivec nese zodpovědnost za to své okolí. A této zodpovědnosti se nedá zříci a ta zodpovědnost je vlastně tím základním etickým faktorem, který jaksi zohleduje. Mimo to se Desjardins samozřejmě musí nějakým způsobem vypořádat s otázkou, jaký je rozdíl mezi člověkem a zvířetem, jaký je rozdíl mezi tou biosférou a člověkem samotným, a přichází s modelem, že jaksi tady existuje oblast neživé přírody, ta neživá příroda je jaksi ontologicky nejnižší. Potom je zde oblast biosféry, to je živá příroda, která má jaksi přednost před tou neživou, nějakým způsobem dokonalejší. Mohli bychom tady v návaznosti třeba Schrödingera říct, že
tu dokonalost určuje existenci nějakého metabolismu. No a potom je zde člověk, a člověk je pro Bešarnéna jakýsi viditelec přírody v tom slova smyslu, že sice je složen z těch vodíků a uhlíků, ale, a to je důležité, má to, co Bešarnén označuje jako reflexivní vědomí. On říká jako reflexivní vědomí, to nám do toho světa přináší jakousi úplně novou ontologickou kvalitu. On hovoří o noosféře jako o nějakém novém prostoru a říká, tohle je prostě jakási nová kvalita, tak jak je biosféra, tak je tu i noosféra. A role člověka je v tom, že on je jako součástí té nejvyšší ontologicky nejkvalitnější struktury a proto jaksi má nejen zodpovědnost za sebe navzájem, ale proto má také zodpovědnost za ty ontologicky nižší oblasti. To znamená, že jak si třeba moderní ekologie, která říká, že člověk měl být zodpovědný za to, jak se chová, jak se minimalizovat svoji ekologickou stopu, nebo třídit odpady, něco takového, tak je pro Bešarnéna jakousi samozřejmostí, protože člověk v jeho pojetí nese zodpovědnost za ten svět. A to reflexivní vědomí je jaksi velmi důležité, a i když v těch úvah Bešarnéna není úplně přesně jasné, co on tím jaksi identifikuje, to je totiž problém obecně Bešarnén ne úplně rád v oblasti filozofie nebo teologie psal vědecké knihy v tom moderním slova smyslu. On byl jaksi milovník poezie, takže ty texty jsou takové napůl umělecké, napůl exaktní, to znamená, že často si z nich můžeme vytáhnout něco, co tam není, nebo naopak v nich hledat něco jaksi špatně v tomhle smyslu. Nicméně pro Bešarnéna je důležité, že člověk si jednak uvědomuje existenci sám sebe jako osoby, ale jednak si uvědomuje ten pohled na svět jako takový. Znamená, že každý člověk je najednou bytostí, která má za úkol poznávat ten svět. A to je pro ně jakýsi imperativ, jakási povinnost, která tady pro každého člověka je. On má takovou pěknou knížečku, která se jmenuje Úvahy na štěstím a tam identifikuje tři druhy lidí podle toho, jakého štěstí dosáhli nebo jaký mají životní postoj k tomu informačnímu prostředí. První skupina jsou ti, kteří, a předává to k horolezcům, kteří mají vystoupit na nějakou skálu. A říká, první skupina to jsou ti, kteří sedí v táboře a říkají, no on je stejně škaredě a nikam nepůjdeme a je tam zima a je to nebezpečné a my už dobře víme, co tam bude a přečteme si to v nějaké knížce a to nám jaksi stačí. Jakási skupina lidí, pro které ty informace jako nemají vůbec žádnou hodnotu, jak se jsou zatvrzen v tom svém jakémsi původním stavu a nemají snahu se jaksi nikam vyvíjet. Tou druhou skupinou jsou ti, kteří si tedy rozhodnou, že vyrazí, a obvykle vyrazí s velkým nadšením a dojdou na jakýsi vrcholek těsně nad mraky a řeknou si, tak a tady nám to jako stačí a máme tu pěkný rozhled a my už víme své. Znáš, že jak si opustili tu svoji základní strukturu a jak si dozvěděli si něco nového, ale jak si pak skončí na nějaké prozatímní vrstvy, se kterou se spokojí. No a Bešarnén ukazuje, že to je ta skupina lidí, o kterých mluví biblická kniha Kazatel. Že Kazatel je kniha o člověku, který má na první pohled všechno, má peníze, má ženy, má velmi dobré vzdělání, má moc a nudí se. Velmi rychle zjistí, že vlastně tohle všechno mu trvalé štěstí nepřináší. A to je pak ten známý výrok, že marnost nad marnost, nic než marnost. Že to je marnost. Všechno to, co on pečlivě nazhromáždil, vybudoval, tak najednou zjišťuje, že mu nepřináší žádný pocit štěstí, žádný trvalý užitek. No a Bešarnén říká, že to, co přinese trvalé štěstí, tak je až ta třetí skupina horolezců. To jsou ti, kteří vyrazí na cestu a jdou pořád. Znamená, že pro ně to štěstí nespočívá v tom, že dosáhnou nějaké úrovně vědomostí, znalostí, rozhledu, sociální faze, se kterou se uspokojí, ale pro ně je štěstí ten proces. Znamená, že což je jakýsi celoživotní růst, celoživotní překračování sebe sama, tak je pro Bešarnéna právě zdrojem štěstí. A to je potřeba vnímat právě třeba i v kontextu nějakého lidského pobytu ve světě informací. Se
nemůžeme spokojit s tím, že už něco známe a víme, a nemůžeme se spokojit s tím svým velmi úzkým informačním okolím, ale jak se celý život musíme pokračovat v tom kontinuálním procesu. A štěstí nám se čeho nepřináší ten aktuální stav, ale ten proces. Ten proces je vlastně, když já tady říká, že to je otázka autentického prožívání lidského bytí. A pokud chceme žít jako zvířata, tak můžeme skončit v té první nebo v té druhé kategorii. To je ten spokojený pašík, který má co jíst a je mu teplo a nemá žádný diskomfort. Ale to, co je autenticky lidské, je právě ten diskomfort, který souvisí s překračováním těch svých limitů, možností základního informačního prostředí. Znamená, že tohle jsou jakési základní antropologické aspekty, které Desjardins nabízí, které ukazuje jako ty základní struktury, ze kterých by člověk měl vycházet. Což pak samozřejmě má dopady i na to, jak on si jako představuje, že by měl, nebo jak si na základě toho můžeme představit, jak by měl vypadat vzdělávání, jak by měla vypadat etika, kdo to vlastně člověk je, že člověk není ničím hotovým, ale člověk je ničím, čím se postupně stává. To nějak myslím, že je tu jeho ontologickou kvalitu, ale jak se z hlediska toho antropologického je tady ten proces růstu, jak se velmi důležitý. A možná poslední věc k Desjardinsovi, já jsem říkal, že on řeší ten problematiku místa člověka v přírodě a otázku vývoje, tak pro něj je samozřejmě jakousi velkou inspirací Darwin se svojí evoluční teorií, ale on říká, ta evoluce, no pro něj evoluce není ničím jakýmsi slepým pokusnictvím, ale je pro něj otázkou toho, že člověk, který vychází z přírody, tak potom někam směřuje. Člověk je objektem, který má nějaký teleologický cíl. Ten cíl on vidí samozřejmě jako kněz, jezuita, náboženský zaměřená bytost v Bohu. Nicméně je tam potřeba vidět to, že každý člověk má nějaký cíl, ke kterému směřuje. A když ten cíl nemusí být úplně jasný, to jsou ti horolezci, kteří lezou pořád nahoru a vlastně jako neví kam přesně lezou a co tam bude. Tak když ten cíl není úplně jasný, tak člověk vlastně vždycky někam směřuje. Takže lidský život má cíl a ten cíl není nějaké slaté pokusnictví, ale je to něco, co má odpovídat tomu autentickému životu a bytí. Takže pokud o to máte zájem, tak tady nějaký takový stručný článek. A teď prostor pro reakce Jiřího, jestli chce něco říct. My jsme tady s Jiřím vedli dlouhou polemiku o tom, jestli je Desjardins heretik a pavědec, nebo jestli není pavědec a heretik, jak to vlastně je. Tak to mě jako docela překvapuje, že už se zase existencí tady na Desjardinské pozici se smíří. Ne, to nesmíří. Já myslím, že můj výklad Desjardins je pro mě přijatelný. Myslím, že zase jako můj výklad je trošku jiný a tam už jako vidím větší problémy. Od Desjardinsa je v češtině poměrně hodně věcí přeložených, takže když si budete chtít něco přečíst, tak určitě doporučuji Vesmír a lidstvo. Myslím si, že tak nějak se to do češtiny překládá, tak existuje velmi pěkné překladu profesora Sokola, jak se fundovaně, kvalitně, to bylo předmluvou. Tak to je taková jako základní literatura, to je k tomu, co jsem říkal. Máš ty něco? No, já mám pár reakcí, ale nejsou to nějaké konkrétní odpovědi nebo konkrétní polemiky s tím, co říkal Jiří, nebo co říkal ty, ale já jsem tak jako poslouchal doba a zapisoval jsem si různé takové postřehy, které jsem k tomu problému a k tomu tématu měl, nebo co mě napadlo. Já bych se možná trošku vrátil k tomu, o čem jsem mluvil, když jsem mluvil o poznání z toho evolučního ontologického hlediska, když jsem mluvil o té teorii Santiago, o tom, že všechny živé systémy poznávají, tak tady vlastně byl trošku ten akcent a ten přesah, co vlastně vytváří
tu hodnotu toho člověka, jestli to je lidskost nebo to je osobnost. Což samozřejmě pak má ty důsledky, ty konsekvence etické nebo morální. A ono to je v podstatě jako problém, protože my si můžeme tu situaci samozřejmě nějak definovat na základě pojmu, jako je osobnost. A teď bude problém, a na to vlastně Michal trochu poukázal, jak jako to vymezíme. Jaká kritéria budou prostě ta rozhodující pro to, čemu říkáme osobnost nebo lidskost? Nebo možná ještě tradičtější otázka je, co je lidská přirozenost? Jestli vůbec něco takového, jako je přirozenost v rámci člověka existuje? Jestli to jeho chování, které vychází jako z toho přirozeného vývoje, je to něco, co vychází z té přírody? Nebo je to chování, které je výsledkem nějakého působení společnosti, respektive výsledkem nějaké evoluce kultury? Takže to jsou jako otázky, které jsou velmi problematické, a evoluční ontologie, i když jako na první pohled to může vypadat, že vlastně ten svět nějakým způsobem rozděluje na systém přírody a systém kultury, tak toho člověka jako nevytrhává jako z těch světů. Ale ten člověk vlastně je někde uprostřed. My sice jako víme, že máme, jak říkal Jirka, nějaké tělo, ale já si nemyslím, že jako musíme nutně skončit v nějakém materialistickém názoru nebo v nějaké materialistické pozici. My máme nějaký biologický základ, který vlastně, Jirka říkal, můžeme charakterizovat z toho informačního hlediska v rámci DNA, které definuje lidský druh. Samozřejmě pak je tam ten problém, že každý máme tu DNA jinou, takže kromě nějakých filogenetických znaků, které definují člověka, tak máme nějaké ontogenetické znaky, individuální, že kromě té genetické informace máme i nějakou epigenetickou, která už se jako ale naměřit moc nedá, protože ta souvisí jednak s celým tím fenotypem a pak souvisí s tou informací, která je uložena v centrální nervové soustavě, a tam už nenaměříte nic. Tam většinou se vychází už jenom podle těch behaviorálních projevů, co ty lidi dělají, nebo o čem mluví a jak přemýšlí. Zase, jak přemýšlí, většinou identifikujeme na základě toho, jak mluví. Takže ten jako přístup té biologie nemusí být materialistický, protože jako ta kultura, nebo ta výchova, nebo ta společnost v podstatě přichází po tom, co jsme tu jako biologické bytosti, a ono to jako vlastně není v rozporu. My, když mluvíme o osobě, o vlastní lidskosti, tak jako nemůžeme popřít, že jsme součástí nějakého živého světa, nějaké živé přírody, nějakých živých organismů, a zároveň víme, že se něčím jako specifickým odlišujeme. A teď je taková otázka, která často vlastně přichází, když se někdo věnuje evoluční ontologii nebo když si to čte, jestli tou odlišností není ta ontotvorná schopnost. To znamená, člověk je jako bytost výjimečný tím, že vlastně vytváří kulturu. Že ta kultura je jeho vlastním dílem, že to je nějaký projekt, že jiné organismy vlastně nic takového nevytváří. A tím pádem to může vypadat, že to je vlastně velmi jednoduché. No? Že jsme jako přišli na to, co je to specifikum toho člověka, že to je ta lidská kultura a člověk je tou ontotvornou bytostí. A sice nemůže být zodpovědný za přírodu, za vesmír, protože jako tam jeho ty možnosti nějaké tvorby selhávají, tam prostě nemá žádné nějaké tvůrčí schopnosti, ale že může být zodpovědný za to své vlastní dílo, za to, co dělá. Tady vlastně Michal mluvil o tom, jestli se osobnost může definovat vztahem, což je v podstatě takový do jisté míry strukturalistický přístup, že neexistuje žádná esence osobnosti, ale to, čemu říkáme já, se vždycky vlastně konfiguruje nebo vytvoří v nějakém vztahu mezi jinými lidmi. Mně pak napadl ten příměr existencialistický, když existencialisté říkají, nejdřív tady musí být ta existence, ten člověk, a on ze sebe něco vytváří, on pak si vytvoří tu osobnost svým jednáním, svým dílem. Takže jako my na jedné straně vytváříme kulturu jako něco, co nás přesahuje, co nás do jisté míry přežije. Dílo Williama Shakespearea je tady několik století, když jako biologičtí potomci Williama Shakespearea se dneska vlastně rozvrstvili po celé planetě. Možná každý z nás nese nějaké geny, které kdysi byly geny Williama Shakespearea, ale to je vlastně už z toho biologického hlediska zanedbatelné. Takže
jako to dílo nás nějakým způsobem překračuje. Problém ale je, že pokud bychom chtěli být logicky konzistentní a skutečně jako vycházeli z těch tezí, tak vlastně zjistíme, že to tak jednoduché jako s tím člověkem není ani s tou kulturou. Protože sice jako můžete číst tu tézi Schmeisse, člověk je jediná ontotvorná bytost, ale ono to pak jako nesouhlasí s tím předchozím, co tam jako v těch textech má. A to je to, když jako vychází z té teorie Santiago a říká, že všechny živé systémy poznávají, což jste si vlastně už vykládali, a že smyslem toho biologického poznávání těch živých organismů je přežití. Tak vlastně jednou z podmínek přežití pro ty živé organismy je reprodukce. No, jako organismy přežívají díky tomu, že se reprodukují buď pohlavně nebo pohlavně, buď se klonují, vytvoří nějaké repliky, nebo vlastně vytvoří nějaký pár a přijde na svět potomek. A to přežívání prostřednictvím reprodukce, to je vlastně taky ontotvorná činnost, nebo ontotvorný proces. Protože najednou vznikne něco, co tady ještě nebylo. Sice jako z druhového hlediska tam může být stejná DNA, narodí se pejsek nebo kočička, ale z toho ontogenetického to tam nebylo předtím. Takže jako příroda vlastně vytváří taky nějakou novou informaci, nějaké uspořádanosti, které jako do té doby nebyly. A my v podstatě si umíme představit ten přesah i do toho neživého světa. To, když si vezmeme evoluci vesmíru, tak ten vesmír přece taky vytváří nějaké hvězdy, vytváří nějaké planetární systémy. Minule jsme mluvili o kosmologii, tak jako mluvili jsme z části i o vývoji vesmíru, kam se může dostat. Takže my vlastně zjistíme, že když se na to podíváme z toho širšího hlediska, z té větší perspektivy, tak vlastně ontotvornou může být jakákoliv evoluce, jakýkoliv evoluční jako proces. Nejenom evoluce kultury, evoluce lidské aktivity, ale vlastně je evoluce živé přírody, dokonce i evoluce přírody neživé, nějaké kosmické. Takže najednou, jako kdyby ten člověk, ta jeho jedinečnost v rámci toho, že vytváří kulturu, se trošku snižuje v tom, že nejsme jedinou bytostí nebo někým specifickým, kdo něco vytváří. My vlastně můžeme se pak jako zeptat, jak je možný, že u člověka ta kultura je, a zase je to otázka definice, taková velmi, velmi častá otázka, my jsme se vlastně myslím toho taky už tady dotkli a trochu jsme to problematizovali, že kulturu můžeme chápat jako nějakou lidskou adaptaci na přežití, ale ta adaptace je vlastně nadbiologická. To znamená, my ji nedědíme, ale přenáší se nějakou tradicí, nějakou imitací, nějakým specifickým procesem. To znamená, kultura se přenáší nějakou negenetickou, nebiologickou cestou, ale tu biologii potřebuje jako nějaký základ. Jenže my si vlastně můžeme všimnout, že jako tu hranici, jako kde ta kultura u toho člověka začíná, vlastně nemůžeme udělat, protože kdybychom pozorovali některé vyšší savce, jako jsou šimpanzi, nebo orangutani, nebo dokonce delfíni, tak zjistíme, že tam jsou taky jisté způsoby, dejme tomu komunikace, nebo vytváření nějakého učení, které jako není vždycky předepsáno striktně geneticky, to znamená, vytváří se něco na způsob tradice, na způsob nějakého kulturního přenosu. Akorát ten rozdíl je v tom, že zvířata neumí to poznání, tu informaci, kterou si předávají, tu sociální informaci, nebo Michal Lorenz používá slovo biosociální informace, tak ji neumí jako kdyby zakódovat do nějakého energetického nebo látkového nosiče. Jo, tam jako ten jistý rozdíl je. My když jako mluvíme, tak to můžeme nahrát na kameru nebo zapsat to do knížky, když to u zvířat tohle je problematické. No, tam je to učení vždycky jako kontextuální, vždycky probíhá v té dané chvíli a je jediné, jako, co je výsledkem, tak je to, že si ten organismus vlastně tu informaci zapamatuje. Že je čistě jako individuální. Když se ale podíváme, tohle taky byla situace člověka kdysi dávno, když ještě těch médií jsme moc neměli a ta kultura a tradice se šířily právě jenom prostřednictvím nějaké verbální přímé komunikace. Takže jako evoluční ontologie sice jako vytváří takový na první pohled velmi, velmi jednoduchý příklad nebo velmi jednoduchou situaci, jako co je člověk a co je jeho nějakým dílem, ale na druhé straně to vlastně vůbec jednoduché není, protože
jako to naše myšlení, které se snaží kategorizovat, jako ten svět popisovat na základě nějakých pojmů a vytvářet nějaké přihrádky, tak jako v tom živém jako světě moc jako fungovat nemusí. A otázka je, já jsem si tady napsal takové poznámky, jaký je smysl lidské kultury, protože biologové by řekli, že smysl evoluce přírody vlastně není. No, evoluce se vyvíjí, chce nějakým způsobem v rámci života možná přežít, ale to chce je zase úvozovka, ona to nedělá vědomně, do jisté míry nebo z velké části. Tak je otázka, jestli jako lidská kultura má nějaký smysl. Protože pokud se podíváme na to z toho pohledu biologie, tak jsme nějakým biologickým druhem a biologové ví, že každý biologický druh má nějakou dobu své existence. Žádný biologický druh není věční savci, vyšší savci, což je náš případ, mají zhruba 2 až 4 miliony let existence a pak ten druh buď zanikne nebo se přetvoří, vyvine v nějaký jiný druh. To se jako stane i nám. Buď vyhynem jako druh, nebudem tady už nikdy a to místo, tu niku ekologickou možná převezme nějaký jiný druh, šimpanzi, gorily nebo něco jiného, nebo se přetransformujeme v nějaký jiný druh a už nebudeme lidi, už budeme něčím jiným. Já nevím, jestli to bude na člověk nebo něco, anděle možná, nevím. Ale problém je v tom, že ta kultura už možná jako nebude. Jo, my i zatím vytváříme, když zanikneme, tak samozřejmě zanikne i to naše dílo. Když se přetvoříme, tak vlastně nevíme, jestli budeme tvořit nějakou kulturu nebo ne, jakou budeme mít adaptaci na to přežití. A pak jaký je smysl toho lidského díla? To, co nás jako nějakým způsobem přesahuje. My přirozeně máme tendenci se rozmnožovat, to je ta biologická část jako toho našeho lidství, že máme potomky. A na druhé straně děláme i něco víc, to znamená vytváříme tu kulturu, a nejenom materiální, ale i tu duchovní, řešíme ty otázky a lezeme na ty hory, jako tu cestu toho poznání. Ale jako otázka je k čemu, když tady nebude. Jo, když se jako podíváme do té budoucnosti v rámci té perspektivy, tak to jako může být takové jako docela depresivní, protože můžete mít představu takovou tu technooptimistickou, jak to Michal rád vykládá v rámci transhumanismu, že budeme existovat jako mimo nějaké biologické tělo, že ta naše osobnost bude čistě technologie, teda bude v nějaké technologii, že ta lidskost zůstane v nějaké artificiální podobě, dokonce nemusí být vázána na vůbec žádnou látku, nevím, možná jenom na úrovni nějakých energetických hladin. Otázkou je, jestli v tomhle případě ještě budeme lidmi. Jestli to, čemu říkáme lidskost, jestli to nesouvisí i s tou naší tělesnou zkušeností, to, kterou máme s tělem. Jako, my nevíme, co to udělá s tím, čemu říkáme člověk, když už nebude mít biologické tělo. Jestli to ještě bude člověk nebo ne, protože člověka nedefinuje jenom rozumnost, jak to říkal Jirka, já bych možná v tomhle trošku oponoval, protože kromě rozumnosti možná do větší míry člověka definuje emocionalita, emoce. Rozumný možná může být z jistého pohledu i počítač, nebo nějaký automat, který dokáže hrát šachy, ale asi nebudeme o něm mluvit jako o osobnosti, protože mu chybí emoce a nemá emoce. A emoce jsou zase nějakým nástrojem v rámci přežití, ale emoce vždycky vznikají jako reakce tělesná. Jo, takže bez toho těla vlastně ty emoce nebudou potřeba. Takže jako co z toho člověka zůstane, když bude v nějaké artificiální podobě? Bude mít nějaké emoce? Nebude? Bude mít jenom čistou rozumnost? Jako v té inteligentní podobě? Tak jsou to spíš takové jako otázky možná i jako pro kolegy na přemýšlení, jako jaký je smysl lidského díla možná jako v té informační nebo postinformační době. Jestli jako má smysl to tady vůbec nějak jako řešit nebo se tím zabývat nebo jako mít nějakou naději, mít tu vizi té cesty, že nějak to přece vždycky dopadlo, tak to nějak dopadne. Můžu mít ten dvě krátké repliky. První, ale to budeme mluvit o tom umělé inteligence a podobných věcí. Jak si v současné informatice se nám velmi hodí pracovat s tím, čemu se říká počítačové zpracování a modelování emocí.
To znamená, že to je jakási věc, kterou experimentálně zkoumáme a není úplně jako velký problém vytvořit stroj, který se bude na první pohled tvářit tak, že má nějaké emoce. Dokonce on bude analyzovat vaše emoce a podle toho, jaké budete mít emoce, tak on se bude nějakým způsobem chovat nebo tvářit. Znamená, že to jsou jako věci, které se dělají. Na druhé straně je otázka, že jestli to jsou emoce, nebo jestli to něco jako uměle nastrukturovaného. Dokonce existuje jakási teorie, která říká nic jako rozumnost nebo emocionalita není. Rozumnost jsou prostě jenom emoce, které z hlediska nějakého kulturního filtru vnímáme jako ty rozumné, zatímco ostatní emoce vnímáme jako jakési pocitové nebo jak se nedost rozumné. To znamená, že kde je ta hranice mezi rozumností a emocionalitou, tak se není vůbec, když o někomu řekneme, že se chová emocionálně, o jiném, že se chová rozumně, tak je to prostě skutečně jako jen zážitost nějakého našeho kulturního filtru. To je první věc. Ta druhá věc souvisí s tím, že Marek říká, že tu máme nějakou jako dobu života, což je všem jaksi velmi problematická teze. Že my totiž sice jako víme, jak se ty biologické organismy chovají, a na druhou stranu evoluce prostě nemá žádnou zkušenost s živočichem, který přišel o přirozené prostředí. My jsme prostě živočichové, kteří se chovají úplně jinak, než se jaksi chovali jakékoliv jiné entity v jiném vývoji. Znáčeme, jak se vůbec nevíme, jestli tím, že si to prostředí, jak se vytváříme uměle, že my si jaksi pomocí techniky, kultury, tady toho všeho vytváříme jakési ideální podmínky pro náš další život, tak jestli náhodou se nebudeme schopni, a teď je otázka, jestli to jako dobře nebo špatně, jako biologický druh, jak si zakonzervovat a odolávat té evoluci prostě proto, že si to prostředí budeme vhodným způsobem upravovat. Ty biologické druhy umírají typicky proto, že se jim natolik změní životní prostředí, že v něm nejsou schopni přežít. Přijde nový predátor, oteplí se, ochladí se, spasou všechno, co jedli, a jenom už nemají co jíst. Tohle to jsou věci, které si člověk jaksi s velkou pravděpodobností asi úplně nestanou. Že on je schopen si ty věci jaksi zajišťovat, těžko si představit biologického predátora, pokud to nebudou nějaké bakterie. To je velmi hezký příklad a nejrealističtější, který může zapříčinit konec. Ten konec. Jo. A tady je právě, já tě jenom přeruším, protože to mi nahrává na smeč, protože to, co říká Michal, je přesně ta otázka, kterou můžeme položit. Jako ovlivňuje vývoj kultury to, čemu říkáme vývoj lidské přirozenosti. Jo, posouvat ta kultura člověka někam jako dál, nějakému lepšímu přežití nebo lepšímu životu nebo ne. Kdybychom se podívali jako do dějin filozofie, tak zjistíme, že tam ty názory byly různé. Takovým asi nejvýraznějším kritikem kultury a techniky vůbec z hlediska lidské přirozenosti byl Jean-Jacques Rousseau, který jako měl velmi odmítavé stanovisko a říkal, ne, nikam nás to neposunulo. Jsme horší, než když jsme byli v tom přírodním původním stavu před tou kulturou. Jsme prostě zvrhlíci, opilci, násilníci, prostě ta kultura toho člověka jenom degraduje. A teď je otázka, jestli... Já vám ukážu knížku, kterou jsem si schválně přinesl, jsem si objednal nedávno, knížka Digitální demence, která vlastně ukazuje, samozřejmě vychází to z nějaké regionální studie německé, ale ukazuje, jestli informační technologie, protože to byly ty prognózy těch 50. 60. let, že počítače nám umožní nějakou novou revoluci poznání sebe sama nebo v poznání toho, jak fungují stroje, a byly to velmi takové optimistické vize toho, že budeme chytřejší. A čím déle užíváme nebo učíme se používat informační technologie, tak zjišťujeme, že nejsme jako chytřejší. Že jako ty předpoklady se nějak jako do velké míry nenaplní. Že my sice jako pracujeme s těma informacemi jinak, je to pro nás nová zkušenost, ale jenom na základě téhle nové zkušenosti ještě nemůžeme jednoznačně říct, že jsme chytřejší. Jo? Je taková velmi, velmi zažitá představa, ale do jisté nebo do velké míry mylná, že jako tím, jak se vyvíjíme sociokulturně, tak se vyvíjíme i mentálně. Ale jako psychologové tohle jako nebo ty výzkumy psychologické to nepotvrzují. My tak jako jsme se za posledních 200 000 let jako nezměnili geneticky, to znamená tělesně velmi, velmi minimálně, možná v rámci barvy kůže, ale jako jinak, jako tam ty výrazné změny nejsou. Tak
Velmi velký předpoklad je, že jsme se vlastně nezměnili ani mentálně. My jsme vlastně mentalitou pořád lovci a sběrači, proto máme takový problém s teorií relativity nebo s teorií evoluce, protože na to nejsme ani vlastně jako kdyby původně myšlenkově stavění. My jsme pořád lovci a sběrači tím naším myšlením, tím nastavením, možná přírodním. Akorát dneska jako lovíme a sbíráme něco jiného už. To lovíme a sbíráme informace, už nemusíte prostě jít na toho mamuta někam, já nevím, do savany, ale už si nakoupíte to jídlo. Ale jako tam představa, že počítače nebo informační technologie nás dělají chytřejšími, jako může být zase taková velmi sociokulturně předpojatá a arrogantní, protože my nevíme, kolik inteligence praktické potřebovali naši předci na to, aby toho mamuta ulovili. Jestli tam ta dovednost, ta inteligence nemusela být ještě vyšší než je ta dnešní. Kdyby nás dneska někdo vyhnal někam do lesu, tak jako většina z nás by asi měla problém přežít. I s tou naší inteligenci, kterou máme. No, dělají se kurzy přežití, docela finančně náročné, kde se vlastně učí to, co jsme kdysi všichni uměli. Takže my se jako dneska v podstatě v úvozovkách díky kultuře zase za drahé peníze můžeme vrátit k tomu, co jsme kdysi uměli a co se musíme nákladně učit. Protože ta naše inteligence skrze tu techniku se vyvíjí jinak. Možná ne v rámci toho přežití. Schmeiss by řekl, že ten vývoj sociokultury nebo vývoj techniky neslouží přežití člověka bezprostředně, ale spíš přežití ty samotné kultury. To ona se jako generuje sebe sama už pak. A ten člověk je jenom ten, kdo se kolem toho tak nějak jako pohybuje, občas to zapne, občas vypne, jo, něco jako udělá nebo něco vymyslí. Ale ty věci ho přesahují a jako kdyby si žili už vlastním samostatným životem. Když si vezmete, jak informační technologie mění naše chování, a zase otázka, jestli i mění nějakou lidskou přirozenost, my jako jsme vždycky měli tu zkušenost, že jsme měnili techniku, když jako dosloužila. Jo, měli jste nějakou motičku nebo sekirku, když se polámala, tak jste si museli prostě udělat novou, nebo když jste to neuměli, tak jste si koupili. Ale s tím, jak se vyvíjí rychle technika a informační zvlášť, tak dneska jako máme už ty projevy chování jiné. My si dneska nekupujeme informační technologie, až přestanou fungovat. My si je kupujeme tehdy, když je ta možnost mít za levnější peníz nějaké nové funkce. No, takže to je zase jako nová zkušenost ta lidská, že my jsme kdysi měnili ty nástroje, až už nebyly k použití, než to dneska je měníme, když morálně zestárnou. Když už nám přestane ten typ vyhovovat, protože ten novější má za tu stejnou cenu nebo za nižší cenu víc a víc funkcí. Ale teď otázka, je to dobře, je to špatně, je to nějaká chytrost nebo demence, která nás otupuje. Můžu jen říct tím mamutům, že potom je ale otázka, nakolik dovednosti nebo tacitní znalosti souvisí s inteligencí. Ano, o tom se možná jako budeme bavit ještě i v souvislosti s tou umělou inteligencí. Je to samozřejmě problém té inteligence, jak ji budeme definovat. Takže já bych na to reagoval, tak podám velmi jednoduchou definici, kterou mám rád právě tím, že je jednoduchá, nebo protože je jednoduchá, a vnímám inteligenci jako schopnost řešit problémy. Je to schopnost teda efektivně řešit nějaké problémy a ty problémy samozřejmě můžou být různého druhu. Jo? Takže ta tacitní znalost častokrát pro to přežití je efektivnější než nějaká analytická, teoretická. Jako nevím, jestli v paleolitu byli nějací filozofové, kteří vytvářeli teorie lovu mamutů nebo filozofii mamutů nebo něco. Jo, to pravděpodobně nebylo potřeba, ale jako možná tam byli šamani, kteří jako vytvářeli nějaký duchovní základ pro to, aby se ten lov podařil. Udělali nějaký obřad, zatančili u ohně a to je možný. Ale já si myslím, jako, že ta inteligence, tak když si vezmete, jak se to měří u dětí, ještě předtím, než se učí mluvit, nebo než mluví, tak je to vlastně ta tacitní znalost, že máte kostičky, kuličky, skládáte to někam. Samozřejmě otázka, měří to inteligenci, nebo měří to, co chceme naměřit? Jak měříme inteligenci u jiných biologických druhů? V podstatě tacitně, že jo? Něco jim ukážeme a jestli to jsou schopni opakovat. Pak je otázka, jestli inteligence do jisté míry předpokládá i originalitu, i invenci, nebo je to jenom schopnost zopakovat
něco. Já už vidím, že Michal bude reagovat. Já si tu reakci nechám, jak budeme mluvit o jazyku, protože budu ukazovat nějakým způsobem, nebo co jsou to, nebo přemýšlím nad tím, co jsou to vlastně tacitní znalosti, protože to je jakási velká otázka, jestli jsou to znalosti, které neartikulujeme, nebo jsou to znalosti, které neumíme artikulovat, jsou to znalosti, které jsou neartikulovatelné, nebo jak to vlastně s nimi je. Chtěl bych ukázat, jaký je možný vztah těch tacitních znalostí a těch explicitních znalostí právě na nějaké jazykové struktuře, tak jak to třeba se nabízí u Chomského. Takže to si možná s dovolením nechám na nějakou z dalších hodin, ale myslím si, že je to mnohem problematičtější právě tím, že my vlastně úplně přesně nevíme, co ty tacitní znalosti jsou. A teďka třeba na pajdáku velký gačer, který se nějakým způsobem snaží měřit, tak on třeba řeknu, jak se to zkoumá v současné nebo třeba v pedagogice. Ale možná ještě jako dvě poznámky, než vás pustím k větší diskuzi. Já zaprvé nemám vůbec rád to srovnání těch, nebo ten příklad s těmi lovci a sběrači. Teď si říkáš, myslím, že on je jako hodně umělý. Zkuste si představit nějakou jako vyšší biologickou bytost. Něco, co by bylo alespoň trochu jako na lidské fázi. V jakémkoliv chování, na které byste nebyli schopni uměle napasovat model lovců a sběračů. Myslím si, že nic takového, nebo já nic takového vymyslet neumím. A teď jsem si vás jako nějak pocila. A myslím si, že ten model lovců, sběračů, případně rybářů, tak prostě to je taková jako vágní konstrukce, kterou jako nasadíte úplně na cokoliv. Můžete tvrdit, že sbíráte informace, nebo že lovíte informace, nebo že výběr partnera je vlastně jako sběr nebo lov, jako to bude cokoliv. Takže já si myslím, že to je jako natolik vágní, že mám jako trochu nedůvěru k tomu to vlastně jako vůbec používat. No a pak tu zazněl ten argument s tím, že je něco jako rozumnější. Tak to zase jako odkazuje na to, co budeme řešit příště nebo přes příště, totiž na otázku toho, co to je vlastně jako inteligence, že co to je to rozumnější. Že to je zase jaksi velmi problematické, až budu mluvit o umělé inteligenci, tak budu ukazovat vlastně, jaké jsou přístupy k tomu, jak umělou inteligenci vlastně vytvářet. A ty přístupy se vlastně jako vždycky vychází z nějakého filozofického nebo pedagogického paradigmatu. To, co si jako představujeme jako inteligenci, je to nějaká schopnost řešit nějaké problémy, nebo je to schopnost nacházet nějaká nová řešení, nebo se tam kreativita, jestli tam kreativita není, co to vlastně je kreativita, jak souvisí s těmi tacitními znalostmi. Takže to jsou jaksi věci, které nejsou vůbec neproblematické, a zase by byl jako velmi opatrný. Tak já to říkám, na hostu právě proto, aby vyprovokoval tyhle reakce, aby to bylo lehčí napadnutelné. Samozřejmě ty příklady těch lovců a sběračů, já to používám ne proto, že by to mělo nějakou velkou explikační sílu, že by nám to něco jako hodně velkého vysvětlilo, ale z takových možná spíš jako emocionálních důvodů, že to přirovnání mám rád, protože mu přijde hezké. Jo, samozřejmě, jak říká Michal, jako tímhle pojmenováním nebo těmi slovy jako můžete skutečně jako vysvětlit cokoliv. Ono se spíš jako vychází zase z těch antropologických výzkumů nebo spíš pozorování. Když se jako zkoumají přírodní národy, tak se samozřejmě jsou tam ty odlišnosti v rámci nějakých geografických podmínek, ale ukazují se zase nějaké antropologické konstanty v rámci toho chování. Jo? Takže my si těžko i sami sebe představíme jako ty původní lovce a sběrače a rybáře, ale jako něco takového, když se zkoumají ty přírodní společnosti, tak jste jako invarianty toho chování jako existují a jako měli bychom velký problém vysvětlit, jak je to možné, že kultury, které jsou prostě různě po světě, které mezi sebou nijak nekomunikují, nemají nějaký vztah bezprostřední, žijou víceméně stejně. No a zase je to otázka po té přirozenosti. Je to jako důsledek toho biologického vývoje? Nebo je to jiná rozumná strategie, jak vlastně jako přežít? Čo? Představte si, že nejste úplně vyspělý národ, tak co můžete dělat? Že můžete buď něco lovit nebo něco sbírat, pěstovat nic ještě úplně neumíte a v případě, že máte štěstí a žijete někde u moře, tak můžete chodit na ryby. Ale jako nic moc jiné, jako moc jiných způsobů, jak získat obživu si myslím, že není, že to je ta biologická nutnost. Vyselektovala to jako evoluce, všechny jiné strategie společností prostě zanikly, protože ty společnosti vymřely, že jo, hlady nebo nějak. Tak, teď prostor pro naše dotazy, protože jsme byli strašně důležité. Myslím, že ještě nějaký čas máme.
možná ještě k tomu, že znakem člověka je schopnost reflektovat sebe sama. Tak i když vezmeme v ráno a dáme ji na krk provázek a nastavíme ji zrcadlo, tak ona si ho dá pryč, takže taky reflektuje sebe sama. To je právě problematika toho, že co takhle ty pokusy známe s těmi dětmi, jako kdy to dítě před zrcadlem samo sebe pozná. Jestli to, co my jako myslíme filozoficky, reflektuje sebe sama, tak jestli jenom ta schopnost vizuálně poznat, anebo jestli je to nějaký jako komplexnější systém toho třeba, že jsme schopni o sobě uvažovat jako o sobě, která má nějaké funkce nebo nějaké dovednosti, znalosti, něco takového. Nebo já nevím, co si třeba, jestli chceš něco k tomu. No. Je to, teď nemám úplně rozmyšlené, takže... Že to je jako složitější věc, sebereflexe, tak schopnost uvědomit si vlastně sebe sama, jakožto prostě něco samostatného, nezávislého, nebo relativně nezávislého na něčem dalším. A otázka je, jestli pokusy se zrcadlem tohle nějakým způsobem odhalují. No, to bych řekl, že je věc jako trošku jiná, že tam jde skutečně o jakousi pojmové zachycení pojmů, no? Něco jako by jakýsi vlastně pohled na jazyk, objekt, který, dejme tomu, myslíme, no? nějaký pojmový jazyk prostřednictvím nějakého meta jazyka pojmového, no? Tak tady nevím právě, jestli nějaké takové ty primitivní reakce v rámě by mohly jako být označeny tady za tohle. Já mám k tomu takovou jednu malinkou reakci formou poznámky. Daniel Dennett, což je jako filozof, který se zabývá problematikou mysli, ve své knížce, která byla přeložena do češtiny Typy myslí, vlastně uvádí tyhle příklady a říká, to, čemu říkáme myšlení, můžeme předpokládat i u jiných organismů než jenom člověk, i u jiných druhů, ale zase jsou to jako kdyby ty evolučním testem prošlé, jako to, co jako zůstalo po té selekci evoluční, jako jisté nástroje pro to přežití, pro řešení těch problémů, ale říká, jsou různé typy těch myslí. To znamená, my jako můžeme analogicky, do jisté míry metaforicky, uvažovat nad tím, předpokládat, že i jiné živé organismy mají nějaké myšlení. Ale to, co je pro Denneta důležité v souvislosti s lidským myšlením, nebo s lidskou inteligencí, nebo s rozumovostí, když jsme dneska ten termín použili několikrát, tak je to, čemu říká intencionalita. To znamená mít tu mysl na něco zaměřené mimo sebe sama. Ale tam je problém, že tohle můžou být taky ještě jiné organismy. Takže kromě té intencionality je to sebereference v rámci té intencionality. To znamená, já můžu sám o sobě přemýšlet jako o někom jiném. No, můžu vidět v představě sebe sama a uvažovat čistě pojmově o sobě samém. A tady je problém, že my tohle sice jako můžeme taky předpokládat u jiných organismů, ale nemůžeme to dokázat ani vyvrátit. No, takže je to takový jako, to je jako kdybyste se zeptali, jak se cítí počítač, tak ono to vypadá, že to je absurdní otázka, ale na tuhle otázku vlastně jde odpovědět pravdivě jenom tehdy, když se stanete tím počítačem. Protože jako nejde jinak, jo, na to odpovědět. Co znamená, že ten počítač něco cítí, necítí. Jo? Zase bychom to všechno museli dát do uvozovek, když o tom asi budeme zase mluvit v souvislosti s umělou inteligencí, když Turing vlastně se ptá, jestli může počítač myslet, tak, nebo stroj, jestli může myslet, tak jako je to zase záležitost nejenom nějaké pojmové hry, ale je to záležitost toho, té definice, co to je stroj, jestli to je něco artificiálního, nebo i člověka můžeme chápat jako velmi specifický stroj, a co je to jako myšlení. No. Takže jako u těch vrán, nebo jako jsou to zajímavé příklady, které podle mě mají větší sílu pro tu etickou argumentaci. Tím, že víme, že jisté organismy mají nějakou schopnost vnímat, pamatovat si, učit se i nějakým tvůrčím způsobem,
možná pokud mají nějakou sebereflexi, vnímají bolest, která můžou trpět. Takže to jsou věci, které spíš by měly obrušovat ten náš antropocentrismus a spíš by měly být jakou takovousi výzvou pro tu etiku. Jo? Protože teoreticky samozřejmě je to jako zajímavé téma, podnětné, ale otázka je, jestli k němu někdy budeme vůbec schopni jako proniknout, tak možná to bude vždycky jenom taková nějaká diskuze, jakou máme dneska, ale to, co je důležité, je, že když jako vnímáme ty možnosti a schopnosti jako jiných živých tvorů, tak to by mělo být spíš takovým upozorněním pro nás, jestli nebo takovou otázkou a výzvou pro nás, jestli jako to, co děláme jiným tvorům, jestli je eticky přípustné nebo ne. To zase může být velmi jako zajímavý vztah k té technice. Že? Máme algoritmy, které se jsou schopny jaksi velmi efektivně učit. To znamená, že pak vyhraje počítač soutěž Riskuj, respektive nějakou její britskou analogii. Máme počítač, který má, řekněme, v řadě ohledů lepší paměť než člověk. A na druhé straně v něm tak nějak jako v uvozovkách vidíme, že se cítí asi jako křemík pod napětím. Že? Takže tak se nevyvolává žádný náš jako etický závazek vůči počítači ani jen vodcem. Takže jak se tady ta věc jaksi složitější a kdykoliv se pokusíme jaksi tady těmi vnějšími charakteristikami jaksi tu věc jako funkcionalizovat. Znamená, že řekneme, že člověk je nějaký objekt, který má nějaké funkce, jako je paměť, vnímání, cítění a podobné věci, tak se dostaneme do jaksi velmi nebezpečné situace, protože to dřív nebo později budeme schopni do určité míry technicky realizovat. A teď je ten náš artefakt, předmětem tady našeho antropologického zkoumání je člověkem nebo je objektem, který má, se kterým jsme měli jak se eticky vhodně zacházet, anebo jestli dokonce ty funkce má lepší než my, tak jestli nám jako náhodou není ontologicky nadřazený, prostě protože funkcionálně je šikovnější. Myslím si, že to tak jako není a tady ten funkcionalismus v tomhle ohledu, jak si vnímáme, takový jako velmi problematický. Já bych řekl, že co se týče té sebereflexe, tak to je něco, co myslím si, že člověka vymezuje docela dobře. Už můžeme vzpomenout zase Kurta našeho oblíbence Kurta Gödla, že? A jeho věty o neúplnosti, který vlastně na základě tady toho, na co přišel, že vlastně není nějaký formální systém, tady nějaký soubor prvků jazyka, konzistentně hovořit sám o sobě. To pro něho znamenalo vlastně jednu věc, že totiž počítač nebude schopen nikdy toho, co dokáže člověk, totiž reflektovat sám sebe. No a že lidská mysl musí být prostě něco jiného, než soubor nějakých funkcí logických, prostě vazeb mezi nějakými věcmi, než právě musí mít nějakou jinou povahu, než právě povahu formálního systému. No, tedy zase to odkazuje, a to je zase záležitost, která bude probírána ve filozofii mysli, tedy jakou má ta mysl povahu, jestli tedy má tu hmotnou povahu jako určitý systém vazeb neuronů a spojů mezi nimi, anebo má právě nemotnou povahu, která vlastně umožňuje to, že ona vlastně nefunguje tak jako formální systém. No, to, co říkáš, Jirko, to je jako samozřejmě zajímavé a vychází to z takového dnešního pojetí toho, jak vnímáme počítače, ale už vlastně Turing v 50. letech si uvědomil, že nemusíme být limitováni tou představou dobovou. A když říká, že počítač nebude schopný sebereflektovat sebe sama, no pokud bude na té bázi, jak na jaké je dnes, tak asi ne. Ale nikde jako není napsané, že ten počítač nemůže být konstruován jako biologický organismus. To znamená, my nebudeme vytvářet počítače na bázi křemíků nebo nějakých jiných anorganických materiálů, ale je možné, že budeme počítače vytvářet jako nějaké živé biologické systémy. Pak je otázka, zase etická, jestli máme na tohle právo a jestli jako pak můžeme vlastně mluvit o tom, že jsou tam ty teoretické nebo i praktické možnosti nějaké
reflexivity, sebereflexe nebo emocionality. Jo? Dneska už se dělají experimenty s biochipy, kdy vlastně dochází k nějakého propojení mezi jako živým organismem a čistě nějakým výpočetním systémem artificiálním. A možná znáte, že ty příklady Kevina Warwicka, který vlastně na sobě sám experimentuje s tím rozhraním vlastně těla a technologie. Takže to jsou jako všechno otázky, které jako to komplikují. Jo? Jako to, že dneska ty počítače nemyslí, nebo necítí, nebo se nereflektují sebe sama, tak to jako může být jenom jako námitka nebo problém jako dočasný, který jako se může změnit. Warwick je takový jako skeptik nebo spíš apokalyptik. On jako říká, že počítače ovládnou člověka kolem roku 2030. Jo, a my se staneme tou nižší formou toho života a oni nás prostě ovládnou. Tak jak my dneska máme ten vztah k zvířatům jako k něčemu v podstatě funkcionálnímu, tak maximálně domácí maslíčci jsou takový, že tam jsou nějaké projevy možná vřelejší a etičtější. Takže možná i my se staneme buď otroky nebo domácími mazličky svých vlastních počítačů. Na druhou stranu je možná otázka, jestli my vlastně otroku nejsme, že voda nám teče, protože fungují počítače a svítíme a používáme počítače a že tohle je všechno jako celá naše civilizace, vlastně moderní, posledních 20 let u nás budovaná, tak je vlastně jako fundamentální zásah na tom, že tady nějak jako počítačové systémy fungují. Na druhou stranu si nemyslím, že by to jako to, že my jsme na ně závislí jako civilizačně, tak to jak si nemusí nutně znamenat, že jsme na nich závislí ontologicky. Že? My jsme civilizačně závislí na existenci obilných polí, to znamená to, že obilná pole mají jaksi větší ontologickou kvalitu než my. No, tak právě ten Warwick to vnímá tak, že by to mělo i tu větší ontologickou kvalitu, ty informační technologie. Samozřejmě, já doufám, že se to tak brzo nestane. 2030, co bychom se možná ještě dožili, tak nevím, jestli. Takže až bude probíhat filozofie informace v roce 2030. No a zase, myslím si, že to má velmi jako důležité je tady zase to pojetí té mysli. Jo? Tam jako jakým způsobem teda si představuje ten Warwick, co to znamená mít mysl, co to znamená mít nějaké chtění něčeho, co to znamená být sebevědomým. Pokud jako pracuje s takovým tím funkcionalismem nebo s teorií identity, tak možná to tak je, ale jako pokud budeme pracovat s nějakým typem dualismu, myslí a duší, dejme tomu myslí, duší a tělem, tak zase tam můžeme mu říct, že takhle to pane nebude, protože jste zapomněl na to, že tady existuje něco zcela odlišného, co nemůžete takhle nějakým způsobem simulovat v našich známých něčem, co my dokážeme vyrobit. Jo? Nemůžeme prostě simulovat naši mysl na počítači, můžeme simulovat jakoukoliv sebereflexivní mysl na počítači a proto počítače prostě nemají potenciál, aby se stali nějaký. Ale to je zase ten argument, jo? To je otázka, jako nemají potenciál, to jako je ten náš předpoklad současný, tak jako před 200 lety by nikdo jako neřekl, že existuje nějaký technologický potenciál mobilních telefonů a mluvení na dálku. Jo? To by řekli, to hrančí s nějakou telepatií, s nějakým zázrakem, jako před 200 lety bys nikomu nevysvětlil, já nevím, satelitní přenos. Možná to trochu formalizuju. A tady jsme jako velmi složitě hledali slova pro to, co to znamená reflexivní vědomí. A existuje věta v informatice, že pokud něco jsme schopni popsat jazykem jistého druhu, a existuje jakýsi velmi dobrý předpoklad, že jazyk typu 1 je přirozený jazyk, tak to znamená, že jsme schopni to pak jako popsat i algoritmicky.
To znamená, že tady jsme jako vedli velmi zajímavý informatický spor. Když jsme byli schopni přesně vydefinovat, to znamená, co se ve reflexivní vědomí, tak pak to jako naprogramujeme relativně snadno. A právě to, že nám proto nestačí dostatečně dobře slova, nebo se musíme používat metaforami nebo nějakými jako dalšími věcmi, tak to jako svědčí o tom, že zatím jaksi nejsme schopni vydefinovat, tím, že to nejsme schopni takhle v přirozeném jazyce vydefinovat, tak to znamená, že to nejsme schopni ani nějak programovat. Ale kdyby to byla jako nějaká jednoduchá funkce, co vlastně ten počítač nebo stroj člověk má splňovat, aby za prvé, za druhé, za třetí, tak to prostě naprogramujeme za nějaký jako rozumný čas a vlastně tady ta naše diskuze filozofická nemá žádný smysl, protože to bude jenom nějaký jako problém technologický, který se má řešit v nějaké jiné fakultě. Tam samozřejmě by byly takové hezčí, podle mě, nebo z mého pohledu hezčí možnosti a aplikace, kde bychom jako rozuměli tomu, jak ta mysl pracuje a co to znamená správné fungování mysli, tak vlastně mohli bychom terapeuticky působit u všech jedinců, u kterých je nějaký problém s myšlením. Takže možná bychom mohli jako to myšlení, tak jako se dneska terapeuticky uzdravujeme, tak možná bychom mohli uzdravovat vlastní myšlení terapeuticky tak, abychom byli chytřejší. Začátkem 70. let se myslelo, že to bude jaksi velmi jednoduché a potom v těch, až si asi budeme říkat něco o umělé inteligenci, tak jak se tam v té aplikaci Eliza zmíním, tak si jasně ukážeme, že to taky jednoduché není a že ten jako naivní optimismus, který jsme tady v té informatice měli, takže vlastně jako asi úplně není ten místě. Takže máte ještě nějaké otázky, připomínky, poslední šance? Pokud ne, tak já bych vám poděkoval a těšíme se příště. A téma není nějaké. Tak my máme takovou zajímavou vlastnost, že když mluvíme o nějakém tématu, tak jak se blíží závěr, tak už vlastně přeskakujeme k tomu dalšímu. Nevím, jestli ten jazyk, že to tak pěkně seřazené, nebo umělá inteligence. Tak jazyk by byl asi slovištý.